Tak, tady se naši miláčci připravují na přejezd přes lávku. Hrdinové se vyborcovali a teď uvidíme, jestli to dají. Pavli, jsi pyšná na svého manžela? Neznáme je, jo? Já žádného nemám pro dnešek. Já taky ne. Michalko, co? Budeš fandit trošku do toho? Já naprostý unikát, budete svědky neskutečných bojů. Je to opravdu světový unikát, takže proběhne neoficiální mistrovství světa. Tak tomu říká odvaha. No. Přátelé, a věřím tomu, že takto skončí většina těch, kteří se pokusí přijet tuto lávku. Opravdu obdivuju všechny, kteří se do toho dají. Zároveň poprosím všechny, kteří se zaregistrovali, aby přišli k nám do tohoto prostoru. Objasníme si pravidla, řekneme si co a jak a začneme. Ještě se zeptám, jaká je voda? Teplá určitě. Voda je teplá, ale je jí moc. Tak uvidíme. Prosím všechny zaregistrované odvážlivé, aby... Odvážlivec? Bude zatloučeno posledních pár šroubů a za chvíli se do toho dáme. Točím to? Prosím všechny zaregistrované, aby přišli za námi. Tak vy se mu to netváří. Natáčím to? Už jo, ne? Jo, když to nevidí červeně, tak to je dobré. Jo, ale ruku mě bolí. No, to není moc pohodlné. Tak hlavně, že tam mají záchranku. No. Zdravotníky. O tom, že se vystýchá, tak tam... Ale on něco vyhraje. Pravděpodobně, pokud jste pravidelní návštěvníci holešovské regaty, znáte, ale pro jistotu, protože pokaždé jsou v nich drobné niance, tak ještě jednou zrekapituluju. Úkolem přihlášených závodníků je dostat se na bicyklu na druhou stranu tady tohoto holešovského kanálu. V případě, že se to podaří přejet celou holešovskou lávku většímu počtu závodníků, bude rozhodovat pomalejší čas. Pomalejší čas? Je to taková soutěž postavená na ruby. Důležité je jet co nejpomaleji. Aha. V případě, že by celou lávku nepřejel ani jeden z účastníků, bude rozhodovat vzdálenost. To znamená logicky, kdo dojede nejdál. Já myslím, že pravidla jsou jasná. Jdeme. Technické vybavení je nachystáno. Ještě je tady potápěč. Potápěč? Závodníky, kteří skončí na dně kanálu. Je tady připraven zdravotnický personál. Kola jsou připravená. Ano, tatínek už se nadvyšlíká. Závodníci se naposledy posilují, tedy doufám, že ne naposledy, ale naposledy před soutěží se posilují jontovými nápoji, které mají ovšem nějakou čirou barvu, dodávají si odvahy, zahřívají prokřehlá těla. Někdo říká, že se už těší do vody. Takže postupně je všechno nachystáno, takže vy, kteří tu ještě nejste a chtěli byste vidět mistrovství Holešova. Já jsem říkala Nikolce, to se nepodívat. Já jsem mi to říkala, no. Zároveň je to i neoficiální mistrovství světa v této disciplíně. Pojďte sem za námi, za malou chvíli začínáme. Tak už je 5, pojďme, mě už prdel plač. A už taky stoupla už. Už jsou připraveni, dokonce i dáma je mezi nimi. Aj holko. Takže já poprosím Ivka ze Zlína. Jo!
Ještě si musím osadit ochranou helmu, jistota, prý je tady tvrdá voda. To ještě je mazec. To je mazec. Panda, to je kolík. To je malá. Velká. Je to fakt pro to bezpečí. Potapič za malou chvilku skočí do vody. Ke plavky. Antonín Murka. Ježiš, tohle jméno, ježiš. Zatím se Pepkovi vysvětluje, na kterou část Jo, Pepka, jo, on říká, neřekl správné jméno, on říká Pepek ze Zlína. že už tento první problém vyřešil. Malá? Co se mu tam ještě nezdá, zdravotníci helmu prohlíží. Reklamace? Jo, vole, Ježiš, Napětí by se dalo přímo krájet. ať se pohnou, mě už to na neví. Nám se, že i potápěč je už připraven. Tady mu byl dotáhnut ventil a počítám, že se každou chvíli ponoří do vody. Ježiš, ne. To je nachystáno. Pavlí, žiješ? Trošku. Jo! To byl potápěč, to nebyl Petr. Jedem! Jo! Jo! Hezky! Výborně! A ty naspátek, počkej. O to mě hodí trošku. To si zaslouží ještě jeden potlesk. Jo! Opravdu vysoko. A v tuto chvíli se připravuje druhý závodník, který se jmenuje Antonín Murka. Závodníka se startovním číslem 3. Počkej, ale jako to nepřejede, to bude kolo už se poveze. Ale v tuto chvíli váš povzbuzovací Ale vidíš, to teda první a už to No je dobrý, borec. který se sadí na startovním čáře. Musím říct, že první výkon Pepka ze Zlína hodně vysoko. Jestli vůbec budeme dneska potápěče potřebovat. Asi půjdu padat panáka. Já jsem ještě neušel. Míša, musí to teďka dát. Bylo to ze skafandru. Řekl mi něco jako ble, takže asi ano. Dobrá, myslím, že připraveno. Antonín Murka může na... 3krát. Jede! Jo! Vypodělávky. Ale je to odhadem 10 metrů. Takže je zapsáno 10 metrů Antonínu Murkovi. Výborně a nachystaný už je Tomáš Kruňák. A pomalu by se měl soustředit. Tak ještě jednou tady počkáme, až dopluje Antonín Murka ke břehu. Můžete mu zatleskat, že to bylo skvělý. nejmenovat. Dostane na druhý míst. Ostatně k čemu jinému bychom tu měli našeho potápěče. Takže Tomáš Kruňák, je to jeho. Rozjíždí se. Tak dobré. František nasadil vysokou laťku. Bylo velké štěstí, že dopadl do vody. Myslel jsem, že skončí na břehu. Takže to byl Tomáš Kruňák. Přátelé, jestli to půjde touto rychlostí, To už nemusím natáčet všechno, ne? připravená. To budeme začít, ne, že? Teď už má helmu na hlavě Jiří Mizera Lidi, takže... a připraví se Já nejsem vypověděl, ale místo. Jiří Mizera má soustředění nás. Potápěč připraven. Nic nebrání tomu, aby se pustil na Holešovskou Já bych se látku. vytrpěla na tu látku, děcka. Jež! Tak víš, ale jak to má? Můžete dneska i tato
Na začátku, Honda taky daleko. Jo? Tak má zajímavá rodina. Ale měla je. Jo? A jo, nemá. Nemá. Jo, teďka jo, takže... Tak. Kolo je vytaženo, závodník taky, přebytečná voda z plic vyplivnutá a na startu je Staňa Mlínek. A i počkej. Uvolníme prostor, připraví se Jana Mlínková a Staňa Mlínek je na trati. A můžeme ho zatleskat. A František musel v těch papkách jako obejít všechno, jako jo? A František musel v těch papkách obejít všechny ty lidi. Opačnou stranu, než na které je potáčeč. Tak ale tady mají oblečení. Počkáme, až Staňa Mlínek vyleze z vody za vašeho potlesku. Dívejte mi, že to nic dělá. Což je manžel naší další závodnice Jany Mlínkové a připraví se Aleš Maňásek, prosím. Nicméně na trať vyjíždí Jana Mlínková. Překoná svého manžela. Ježiš, chudina! Wow. Krásné 2 metry. Bravo, dobrá. A už končí. Já si taky myslím. Jo? To je hvězdná jízda. A jak to s tím vypadá? No, tak já Poprosím, Peťka ze Zlína. A jak se bude jménem? Franta. Franta, jo? A to prdele. Pro všechny zúčastněné mám dobrou zprávu. Všichni dostávají pivní cenu od společnosti Napo. A vítěz Petek ze Zlína, ať přijde za náma. Ne, já myslím, že tam bylo nějaká výhra. Za náma. Čo nejde, že tam je, Ježiši. On to, že slyšel toho Pepka. Pavli, ale má smůlu, že? Pepkovi ze Zlína můžeme všichni ještě jednou zatleskat. Je to vítěz Holešovské výjezdu vodní lávky 2014. Jej, mu chází stán. Já si propadl někdo. A tak co dostal? No, že to nás zajímalo, co vyhrajete. No. Závidět a... Přátelé, všem vám To děkuji. dostanete a zde za výhrolení. Petek ze Zlína se stává absolutním vítězem letošní Holešovské regaty. Děkujeme vám všem a pokud chcete se před hlavní pódium, kde za malou chvíli